Ahoj děti, já vás moc zdravím a vítám vás u dnešního videa. Dneska spolu budeme trošičku čarovat. Těšíte se? Máte rádi čarování a kouzla? Tak já udělám teď takové kouzlo. Čáry, máry, pod kočáry, ať jsou ze všech dětí u obrazovek čarodějové a čarodějky. Připravte si, děti, kouzelný klíček. Dneska budeme kouzelným čarovným klíčkem odemykat zem. A hůlkou budeme probouzet kytičky ze spaní, aby se probudili a pomaličku rozkvétali. Nějaké kytičky už nám rozkvetly, že? Tak se je dneska i spolu naučíme. A ještě předtím si řekneme takovou básničku. Sem, tak spinkáme, všichni jsme semínka malička v zemi. Semínko se probudilo, protáhneme se. Z hlíny lístek vystrčilo, pak hned druhý, také třetí. Milé děti, ten čas letí. Semínko se rozesmálo, ono už je vážně jaro. Vyndám lístky, vyndám kvítí, jen ať slunce na ně svítí. Vidíte, děti? Máme už krásné jaro venku. Musíme si zaspívat tu písničku krásnou, aby jsme probudili i ty ostatní kytičky, aby už pomaličku rozkvétaly. Nejenom ty, co nám už vykvetly. Písnička se jmenuje Čarovný klíček. Připravte si klíček. Odemkla se země čarovným klíčkem. Jaro si pohrává s barevným sklíčkem. Kytky a bylinky cestu znají. Z hlíny vykouknou, rozkvétají. Z hlíny vykouknou, rozkvétají. A jak dne přibývá, další se budí. I když je po ránu, nožička studí. V kouzelnou zahradu mění se zem. Jaro nabízí svou krásu všem. Jaro nabízí svou krásu všem. Tak můžete zkusit zpívat se mnou. 3, 4. Odemkla se země čarovným klíčkem. Písnička, že? Mně se teda líbí moc. Děti, a ještě jsem si teďka pro vás připravila obrázky těch kytiček, které už se opravdu probudily k tomu jaru. A které už bychom teď mohli vidět venku. Tak, my si je ukážeme, když teďka nemůžeme jít bohužel ven, tak si je aspoň prohlédneme teď společně na obrázcích. Tak, první kytička je takováhle, podívejte se na ní, ona roste na polích často. A jmenuje se koniklec, zkusíme vytleskat. Koniklec. Pak tady mám taky takovou fialovou kytičku, to je krokus, krokus. Pak tady mám ještě jednu fialovou. A to je podléšťka. Podléšťka. A teď
Teďka tady mám takovou krásnou chundelatou. To je větvička z vrby jívy. Nebo se tomu také říká kočička, že? Protože má, podívejte se, jaké má ty květy, takové chundelaté jako kočička srst, že? Tak zkusíme. Kočička! Zkusíme vytleskat i vrba jíva. Vrba jíva. Super. A teď tady mám takové podobné dvě. Ale vy určitě už znáte rozdíl mezi nimi, že? Podívejte se na ně. Tady ta vpravo se jmenuje, to je Sněženka, že? A tady ta je Bledule. A teď děti schválně, jestli víte, jak se liší svým vzhledem. Bledule má ten kvítek, když se podíváte, víc takhle do zvonečku, že? A má na koncích takové žluté tečky. A Sněženka nemá, že? Takže v tom se liší bledule od Sněženky. Tak. Tak, já je zamíchám, ty kytičky. Budu teďka taky čarovat trošičku. A zkusíme, jestli si je pamatujete. Tak, co je? Čarují. A vyčarují tuhle kytičku. Jsme říkali, že je podléšťka, že? A zase čarují a vyčarují tuhle kytičku. Jak se jmenuje? Sněženka, že jo? A zase čarují a vyčarují tuhle. To je fialový krokus, že? A zase budu čarovat a vyčarují tuhle. S těmi žlutými tečkami na konci a kvítek do zvonečku, to je bledule, že? A čarují a vyčarují. Tahle ta chundelata, jak se říká, kočičky, že? Kočička. Nebo taky vrba jíva. A čarují a vyčarují poslední a to je koníklec. Super, děti. Já budu ráda, když si ty kytičky pěkně zapíšete tady do hlavičky a budete si je pamatovat. A když si budete doma zpívat tu písničku o tom čarovném klíčku. Jo, tak si hezky zpívejte doma, učte se kytičky. A já se na vás zase budu těšit u dalšího videa, jo? Tak, ahoj!